Co snipujete? Kde jsou? Jo, tamhle! Dámy a pánové, vítejte u hry Fortnite. Wow. Paráda. Oh shit, I like this. Join party, vole, co já vím. Jo, cože? Vím. Kam tady je hello neighbor? Tady není ty pí. Tak to je jak Roblox pomalu. Však tam skáču, ne? Tak půjdu. No jsem, budu tam rychlej ještě tak... Ludí míre, měl by se uklidnit, já jsem tam rychlej. Já jsem tam rychlej, brace. Já už jsem na zemi, já už jsem na zemi. Maminka nám měřuje, nám měřuje, nám měřuje. Počkej, to seš ty? Kdo seš? Jo, ty jsi pos... Co mr... Co mi jebeš? Kurva... Nám měřuje, jo. Nemůžu běhat, jo. Kam vody, kde tady k***ina? Od chapter 2, kam? No, tak to jsem ještě nehrál. To jsi hrál už. Fakt jo. A ne, základ. Kamo. Nezájem mám Česku, ty kokot. Ty granátome, tak buď jen. Yes, jeden schytal, kamo. Brutální. Bombec. Okej, okay, jeden leží, Joši. Co snipujete? Kde jsou? Jo, tamhle! Koko, nemůžu trefit, leží. Ne? Tady je a tady je ještě, typek. A Ondro, stůj, stůj. Tak si p***a, co mi kurva, co se... Stůj, ty zhrdě sraj, stůj ty píčo, vyjebaná. No, tady máš. Co děláš? Píčo, já jsem sobě, ty koko. Začkej, ne, kámo. Tak já jsem p***. Počkej, já mám, kurva, že můžu přihazovat? Nevím jak ale stavím ty koko, nevím. Jsi úplně mimo, kámo. Píčo, jebu, dej mi jablko. Mi to chtěl, já mám jablko. Na co je jablko? Na healy. Takže healy, easy. Hej, jo. Díky. Hej, tohle vidím jako mimo. Vole? Už jedu. Tak co se říkal, more? Kde seš, kurva, tak pojď. Já ti snipnu. Hovno. Hovno, yes sir. Pojď sem ty č... Pojď! Kam to je nějaký nudný. Co tam zase kámen, to mě poser. Já bych příští hru padal do tyhle docela. Pojď sem ty č... Tam kde skáču, tam kde skáču, skáče už všichni, kámo. Skákou, přiskákou. Kámo, ty se nevyjadřuj, okej? Okay? Hej, má to někdo miníčka? Drž. Dobře, jí držu bubě, kámo. Budu tam první. Já jsem tu první. Já tam nedoletím. Držu hej, tamhle se fajtí. Nezájem. Pič, tam, já to nedám. Dobrý, jsem tady. Já mám rift, Počkej, tam je zbraň, kterou chci. Ale se udeš si nebyla. Drž bu. Pičo. Skoč do riftu. Jedu. Pičo. Bariér. Glider. No jo, počkej, kam mám skočit? Kam mám jít? Tam. Pojď za náma prostě. Dobře, jedu na. Tam budou podle mě cápci, protože tam je ta. Ta Porte Fortresska. Kde bude... Drhovi vole, už jedu do p***, co tam stavíš kokot za kalfan do p***. Pič, raketomet, počkej, nechte mi raketometku, ty č***, ty vy***, panáčku. Počkej. Máš ho tam vole, úplně se. Nesluší se. Jebo. Kde? U mě jsou. Já ne! Dobrý game, mrtvej. Ty pičo, já chcípnu. Já jsem mrtvej kvůli Ondrovi. Jak kvůli mě, kámo, já ani nevím, kde byli. Kámo, typek tam okolo něj staví, a já nevím, kde byli. Nevadí. Jak? Kámo, já jsem byl pryč, dobrý GG, dám ještě jednu hru a já jdu. Okej. Okay. Okej, okay, bracho, já taky. As I walk through the valley of the-